Družina se po předešlých událostech dostává do vesnice, do izolované vesnice následovníků Sargase, kterého uctívá i Kirael. Nicméně, jelikož nejsou jedinými, kteří přijeli v poslední době na ostrov a jelikož sebou mají takzvaného zabijáka bohu, musí dva členové prokázat svou důvěru přímo pod zraky Sargase. Sledujete třetí díl kampaně Věpřání, poprvé v pravidlech dračí hlídky. Následujete náčelníka, procházíte vesnicí a zjišťujete, že ten kamenný pilíř, který jste viděli z vrchu, tak je třeba 50 metrů od jeho chýše. Je to opravdu kus skalního bloku, který je rovně a vypadá trošku jako houba, akorát že kamená. Mm. A nahoře si všímáte vody, která opravdu tryská, padá a přes okraj spadá do půdy, která pod tou vesnicí prostě provlhá patrně. Mm. Je to jeden z důvodů, proč se tady tolik rodí. Nahoru na tu plošinu vede schodiště kamenné. K tomu vás v tuhle chvíli vedou. Záhy zjistíte, že jste odloučení od Kiraela s Ruprechtem, kteří jsou odvedeni pryč, a vy se dostáváte právě k úpatí toho schodiště. Vedle vás se objeví Totés, ještě s jiným válečníkem, který už taky od pohledu vypadá relativně schopně a zároveň vypadá relativně podobně jako Totés. Ani jeden z nich na vás v tuhle chvíli nekouká a automaticky směřují nahoru po schodišti. My s tím budeme bojovat. To nevím. Vypadá to tak. Bez rána. Náčelník vám beze slova pokyne. Celkem to vypadá, že celá vesnice se tak nějak slejzá, stichla a všichni procházejí nějakým mlčením, jak kdyby čekali na tu chvíli, co teď teda má přijít. A vy postupujete na potom schodišti prakticky za nima a jde ještě náčelník plus dalších 6 lidí. Ve chvíli se dostanete nahoru, je to hodně schodů. Jakou máte výdrž? Dobrou. Něco tam je? Nějaká čtyřka? Trojka. Já mám taky trojku, víš. Ale stekování v tom vydržet největší újmy, kterými jsou schody. Nahoře na plošině je opravdu voda. Když do toho vstoupíte okamžitě, tak ona jak přepadá přes tu hranu, tak se dostanete po kotníky do vody. A vlastně ta voda tryská z prostředka té plošiny, kde vidíte asi bývala tam socha. Je tam podstavec, který je z opracovaného kamene a na něm jsou zbytky chodidel, které jsou urvaný. Patrně to tady kdysi stálo, ale už je to pryč a přímo právě z prostředka tryská voda, která spadává na tu vodu a teče dolů. Ještě na té plošině, která má dohromady 30 na 30 metrů, tak jsou dva třeba skalní kameny jenom a několik rostlin. Znamená, technicky to dělá takovou mini arénu. Ale i s místama, kde se dá relativně třeba odrážet pro vás, to si všímáte. Nahoře se k vám náčelník otáčí. Pod zraky Sargase uspěje pouze ten, kdo je hoden. Budete bojovat s dvěmi mými nejlepšími válečníky. Prosím, svlečte své věci a odevzdejte zbraně. Prosím? Svlečte své věci a odevzdejte zbraně. Nejsem úplně jistý, že to udělám. Jako do noha? Působí dost blbě. Klidně si sleču, ale si krutě nedám. Je to součástí zkoušky. Cokoliv udělám, ale... U Sargase nemůžeš s tímhle bojovat. Sargase sám tady tu zbraň posvětil. Toto není souboj na život a na smrt. Dobrá. Sekru odložím, ale nedám ji nikomu z vás. V pořádku. V tom případě souhlasím. Kdy tu sekiru pokládáš, takhle, pokládáš jí do vody, nebo si přejdeš tu plošinu a dáš to tam nějaký šuter? No, sekiru položím dál ode mě, ale trošku do vody. Trošku do vody. Trošku do vody, okay. Ve chvíli ta sekira, ta čepel, která je protkaná těm modrým a tím kovem, vaším trpasličím, tak ve chvíli pokládáš do vody, tak vidíš, jak ty nitky modrý tak lehce fosforeskují. Není to vibrace, kterou bys čekal. Je to opravdu, že se jenom lehce rozsvítí a ta voda v nejbližším okolí
tak když hodíš třeba kámen do jezera, tak jak se ti jdou ty vlnky, tak tohle se přesně děje a akorát jsou to takový modrý nitky, které od té sekery třeba do vzdálenosti půl metru projíždějí. Ty válečníci, kteří to sledují, tak ustupujou. Náčelník evidentně rozdejchává, snaží se ti asi věřit, ale nechávají tě jinak tě nechávají bejt. A ve chvíli, kdy jestli teda je poslechnete teď už, jo. Tak... já mám trošku problém s tím, jako se vyšli úplně do naha, jako tam, ale OK. Je to bylo jedno. Jaký máš charisma? Minus jedna, veď? Přesně tohle udělá, když jako... Bože můj. Je to dobrý válečník, ale teda tohle nemusel. Nechce si trochu klidnit? Ne, to musel být. Skoro bude. Nestalo se. Já nevím, jak je tady běžný jako tady chodit nahej s chlapama jako do sprchy. Já jsem trpaslý. To je jedno, jsi chlap, ne? To jo, ale natáčíme v lety. Dobrý, jdeme tomu, že to nestalo. Během toho, co se slékáte, tak slyšíte, že to test s tím svým společníkem, tak přichází dvojici válečníků, z těch šestí, co vyšli nahoru, a ti k ním mumlají některá nějaká slova a předávají jim své zbraně. Ten štít a jsou to ty vidle. A teď si všímáte, že těchhle šest má vidle, které nejsou na konci zašpičatělí a dokonce ani nejsou z kovu, ale je tam prostě dřevěná násada, která ale vypadá podobně. A tím, jak jste byli v nějaké euforii, navíc šli za váma, tak se z toho všimne teď. Oni dva si to převezmou a jdou na druhou stranu té plošiny. Uh-huh. Co děláte vy? Máme nějakou... My jsme dostali něco nebo? No právě, no, nějakou ne. Možnost nějaké zbraně. Co jsme dostali? A máme tam nějaký... Jsou tam čtyři válečníci, kteří na vás tak jako koukají. No právě, máme... To já si chci zeptat, jestli tam máme nějaký sekundanty. Ale všichni čtyři drží v ruce dřevěný vidle a dřevěný štít. To není úplně ideální. Pojď, jdem si pro to. A vyrazím k těm čtyřem. Přicházíte. Jeden z nich, ve chvíli k němu dojdeš, tak... Nech tě provází síla Sargasa. Nice. A ustupuje dozadu. Tak já si vezmu taky, ale tohle je teda absolutně mimo mou komfortní zónu, jako štít a vidle a ještě nahej, jako prostě to je úplně těžce mimo můj komfort. Upadáš do deprese? Ne, ale teď si potěžkám ten štít jako a ty vidle a přemýšlím, jako jak s tím teďka jako budu bojovat, protože to je absolutně něco, co jsem asi v životě nepoužíval prostě. A já se tím otočím. A tak smutně se koukám po té ryce z toho kušítám. To chápu. Se mu otočím a říkám, neboj se, používej svůj mozek a já budu používat svaly. Taky jsem s ním nikdy nebojoval. Ty hraješ tak, já hraju tak. Ty nepotřebuješ bez nic, ale tohle je... Říkám, používej to, je to těžký. Používej to, co máš tady. Není to ono. Máš nějakou dovednost, která ti umožňuje využívat zbraně? Improvizované zbraně? Jiný zbraně, než na který jsi zvyklý? Jak se to jmenuje, no? Boj bez zbraně. Improvizovaný anebo úplný boj bez zbraně mám bonus. Improvizovaný boj máš na jaký úrovni? To je mimochodem tulácká dovednost. Plus 3. Mám základ plus 3 na boj bez zbraně nebo s improvizovanou zbraní do útoku i do obrany. Výborně. Tak v tuhle chvíli je to přece jenom trošku něco jiného, než na co jsi zvyklý. A jelikož jsi ale schopný s tím nějakým způsobem aspoň trochu operovat, protože jsi zvyklý na různé věci, i v hospodský rvačce jsi prostě zvyklý říct korbel někoho s tím švajcnou. No tak standardně by to bylo nevýhoda, protože je to něco, s čím absolutně nemáš zkušenost, ale ty máš, to znamená necháme to, jelikož to máš na třetí úrovni, tak z toho uděláme minus 2 k hodu na útok. Obranu ti necháme, protože oproti tvý standardní obraně máš aspoň štít. OK. Tak. Postavíte se na druhou stranu arény. A ta šestice těch válečníků, respektive ti čtyři bez zbraní a ti dva se zbraními plus náčelník, tak si kleknou do vody, strčí do ní ruce a začnou odříkávat. Ve jménu Sargase, pod tvým zrakem, náš stvořiteli, tě žádáme, abys posvětil tento souboj, abys ukázal, kde leží pravda. Abys dokázal, jestli ti toto válečníci jsou hodni tvé důvěry. A pokud ne, ať odejdou pryč z této bariéry. Tohle opakuju dokola. A jak to říkají, tak od jejich dlaní ta voda začíná modrat lehce. Míří směrem k vám.
a až nakonec obejme celé to jezírko, včetně té vody, která tryská, že ta voda teďkon, když začíná spadat dolů, tak je takový modrý vodopádek. Slyšíte dole, je to neuvěřitelné, skoro to až slyšíte, jak se tam dole zatajil dech. Lidi vypadají, jak kdyby opravdu chtěli třeba udělat, jo, ale drží tě zpátky, ta velká víra, jo. A vás, když vás obejmou kotníky, tak uvnitř sebe ucítíte přítomnost něčeho. Nejste zvyklí na tyhle ty věci, asi ani jeden z vás, ale máte pocit, jak kdyby jste chtěli opravdu projevit svoji pravou podstatu v tuhle chvíli. A proto se zeptám. To, co jste říkali tomu náčelníkovi předtím, byla pravda. Oba. Nemáte tady žádný nekalý úmysly, ne. To znamená, nechcete zabít vyvolenou jejich. Proto to, co jste řekli a to, s čím jste přišli, je pravda. Výborně. Já ve skutečnosti mám spíš jako takový ten trošku problém s tím, že si myslím, že má být obětovaná, jak jsem to zmínil. Jasně, to si myslím, že je taky cítit. To znamená, pro tenhle souboj si můžete nechat statistiky, které máte se svojí hlavní zbraní, ty teda pouze s tou minus dvojkou. To znamená, používejte hody, které máte standardně. Jo. Tak. A já ještě můžu teda něco dělat? Určitě. Tak oni vlastně se modlí, jak tam přijde ta voda. Tak jenom se celou dobu se na ně dívám, jenom si kleknu na jedno koleno, naberu si do ruky tu vodu a jenom se napiju. Celou dobu se na ně dívám. Jasně, mi to zajímavé. Dobře. Čím si, že náčelník teda nekouká, hlavně všichni jsou skloněni k té vodě a odříkávají tu svoji modlitbu, ale ve chvíli se podíváš na druhou stranu proti svým bojovníkům, proti svým soupeřům tuhle chvíli, tak to té z těch chvíli pozoruje, pak si klekne a úplně stejně, jako jste udělali, tak to udělá taky. Pak ti kejvne a vstoupne si. A pak vyráží oba. Jako čeržu. Přesně tak. Hodíme si iniciativy, které se házejí šestistěnou kostkou plus obratnost. Standardně v pravidlech se hází každé kolo, ale my kvůli urychlení tak budeme házet pouze na začátku souboje. Je to tam popsané jako zrychlený iniciativní systém, to znamená, my ho teď budeme využívat. Přesně. Z toho důvodu ale i, jelikož v pravidlech je řečeno, že aktivní obranu, což je vlastně možnost bránit se jednou za kolo i svojí zbraní a nejenom svojí pasivní, která se počítá skrz zbroj a obratnost. Tak, jelikož v pravidlech je daná tak, že ji můžeš použít pouze v případě, že jsi ještě nehrál, teda že už jsi hrál naopak, tak a jelikož se hází každý kolo, tak tam je to v pohodě. My tím, že hodíme jednou, tak člověk, který byl poslední, tak nemá šanci aktivní obranu dělat. To znamená, vezmeme to tak, že máš jednu aktivní obranu za svoje kolo, to znamená, než dojde k tobě znovu. Tak. 5. 9. 6 stěnce. Jo, tak aha. 5. Já mám 9. 9? Jsi měl 5. Sakra. Už se kočí z toho stejně. Jasně. Začíná. Tak. Ty jsi válečník a ty jsi zloděj, to znamená, máš taky zkušenosti s tím, jak lidi působí. Totes je velký válečník. Připomíná vám trošku medvěda, prostě kdybyste si ho měli připodobnit nějakému zvířeti. To znamená, je opravdu velký a už když běží, tak působí jako člověk, který něco vydrží. Zatímco ten jeho kolega, ten druhej, je o něco menší a kdybychom to zase dali do zvířat, tak vám připomíná spíš pantera. I běží relativně přikrčený a běží za svým spolubojovníkem. Vidíte, že oni se srovnají do linie a jak proti vám běží, tak on se spíš kreje za ním a vypadá to, že bude mrštnější daleko. Tak. A vy teď stojíte momentálně vedle sebe. A začíná dát. Jsou od vás 15 metrů. OK. Jakož můžu teda používat primární statistiky svoje na útok. Takže můžu to hodit? Můžeš, ale přijdeš o zbraň. No vím, ale ještě jsou tam další tři. Pokud mi někdo další jako zbraň dá teda. S tím můžeš a nemusíš počítat. Pokud to chceš zkusit, okay. tak prosím. Každopádně ta zbraň tam stejně bude určitě někde ležet potom. Jasně. OK. Zariskuju a hodím to po medvědovi. Výborně, tak to bude teda hod na dálku. Předpokládám teda K6 plus obratnost. Počítám primární statistiku. Jasně. Jako lehký kušek, přesně tak. Což tak teda skládá. Ježíši Kriste. 10. To není málo. Tak jako na jedničku je to. To té z tuhle chvíli díky tomu štítu, který má před sebou, tak bude mít poloviční kryt. Protože přece jenom je na to připravený, což v tuhle chvíli znamená plus 3. A používáte aktivní obranu, předpokládám.
Jo, to znamená, že má 4 plus, což ten hod kostkou, plus 7, plus 3 za tu, ten poloviční kryt a plus to, co má. To znamená, ty se napřáhneš, Borgaš tě i lehce pokryje, ty mu tam hodíš ty vidle a vidíš, jak on běží, jenom se přikrčí za ten štít a ve chvíli, kdy oni narazí, tak to skloní dolů, že oni zapadnou do vody a on běží dál. Ale zpomalil minimálně. Hraje on. Jelikož je to 15 metrů od vás, tak to, co on stihne, je, že doběhne na nějakých 5. Mm-hmm. A v tu chvíli hraje Borgaš. OK. Já využiju okamžitou akci, což je mluvení. Mm-hmm. A budu mluvit vlastně, nebo tak, udělám okamžitou akci ve spojení s tím, že vlastně taky vlastně začnu, nové se rozběhnu na tom medvěda, což bych měl asi doběhnout bez větších problémů, když mám 5 metrů. Na 5 metrů, ale už nezvládneš zautočit. Nezvládneš zautočit. Čistě podle pravidel nezvládneš, ale jelikož budeš mít momentum dopředu, tak se můžeme domluvit, že kdybys chtěl, tak to budeš mít drobnou nevýhodu třeba. Protože minimálně máš valivý efekt. Uděláme to jinak. Já se rozběhnu, čaržuju, takže tam pokotníky vody, tím jak jsem malý, hodně veliký, tak se zkusím normálně slidenout a podrzím mu nohy. Dobře. S tím, že vlastně se rozběhnu a něco řeknu Gartovi. Já si vzpomenu, co bych mu tak chtěl říct. Že rozbíhám, rozběhnu se a volám. Snaž se být co nejvíc za mnou a používej to, co jsem říkal. A já jedu. Tak, tohle nebude hod na útok, protože děláš spíš dovednost. Jasně. To znamená, budem házet tvojí atletika síla okay. Proti jeho obratnosti a reflexům. Okay. Jo? To je desítka. Osmnáct. Okay. Rozeběhneš se proti němu, načasuješ se to dokonce i tak, když Zizuna Gard hází ty vidle, to znamená, on je hodí, on prakticky se schová za ten štít, jo, krčí se, teď ty vidle sklepne, v tu chvíli ty už jsi v rozeběhu, to znamená, ty už jsi prakticky kousek od něj a on si tě všimne opravdu v poslední chvíli, protože měl zasloněný pohled, ty mu skočíš prostě po kotníky, on nestíhá, nemá absolutně šanci v tuhle chvíli, navíc je pomalejší než jeho kolega. A ty mu projedeš, on se katapultuje, padá prostě obličejem do vody a le, povede se mu udržet jak štít, tak ty vidle, ale má je teď takhle před sebou, takhle se tam rozplácnul. A ty, jelikož si hodil opravdu výborný hod, tak si to doslajduješ a jsi relativně schopný ještě si ten štít držet proti tomu člověku, který vlastně běží hned za ním. Cool, to jsem potřeboval slyšet. Tak. Technicky za to ten, když teďka spadl, tak je ještě jakoby blíž než těch 5 metrů, ne? Teoreticky. Hele, myslím si, že v té vodě, jo, on je navíc velký, to znamená je třeba 3. Okay. Možná i blíž. 2. Takže se k němu dostanu příští kolo. Pokud budeš chtít udělat pokrouček a nějaký útok, tak můžeš. Nemáš teda zbraň, takže budeš muset třeba něčím, ale budeš schopný to udělat, ano. Tak, hraje druhej. On... Na to, co se teď stalo, tak vypadá, že to relativně ustálo psychicky. Nicméně všímáš si, že prostě ve chvíli dosáhneš a držíš před sebou ten štít, tak on vybíhá a skáče s těma vidlema a bodá přímo na tebe. To znamená, teď on útočí proti tobě, ty můžeš využít aktivní obranu, pokud ty nechceš do začátku svého příštího kola dělat znova. V tento moment nechci. Dobře, tak tím pádem si hoď na aktivní obranu. Jo. Oh, pěkně. 14. Vypadá to, že Sargas je na té straně, protože jak mu pojedeš ty kotníky, on se rozvalí, tak ty už to očekáváš, takže ten štít prostě vezmeš, ještě si ho zaklíníš, no těma vidlema se těžko, takže si ho tam dáš, imun trošku natlačíš ty vidle k tomu, aby on nemohl ten skok udělat dobrý, znamená, on musí do strany a musí ti bodat ze strany do štítu, v tuhle chvíli teda ty ho máš na správné straně, jo, takže to vykryješ, udělá to teda ránu, trošku se ti zakomíhá, máš pocit, že ten chlap, ačkoliv na to nevypadá, tak má sílu. Ale přesto v tuhle chvíli se úspěšně ubránil. Nicméně hoď si ještě na svoje reflexy, spíš odolnost reflexy. Reflex mám. Tak, odolnost to. OK. A to máme přesně 7. Dobře. Vypadá to, že na tohle jsou relativně zkušený. Vidíš, že ten pohyb, který udělal, tak od něj nebyl úplně amatérský. Znamená, on ačkoliv tě netrefil a ačkoliv tě
nezranil a ani vlastně netrefil, tak ty pod tím útokem, který on bodnul do toho štítu asi šikovně, tak ty vlastně klesneš do té vody víc. Mm-hmm. A už teď víš, že v příštím kole nebudeš schopný vstát. Znamená, pokud budeš točit, budeš to muset dělat z kleku. Jo. Jo, on opravdu jakby do toho vložil sílu a teď si tak říká, že si vůbec měl jako v plánu tě zranit, ale opravdu jako by přišpendl k zemi, aby ty jsi nemohl teda by teď vstát. Já tam ještě jednu důležitou věc teďka řeknu pro pravidla. My jako, nebo já jako válečník před začátkem kola nebo boje a v boji dostávám jeden bod adrenalinu. Ano. To znamená, že jsme si připravovali jeden bod a teďka po tady tomto vlastně kole, kdy jsme něco, ten buď se bráním nebo utočím, dostávám druhý bod, který je důležitý pro tom, pro využívání ten adrenalin našich dovedností. Na co jsme trošku zapomněli, proto jsem na to vzpomněl a proto si píšu si adrenalin. Takže teď máš druhý. Teď bych měl teď napadit. Začíná druhý kolo. Adrenalin dvoury. Jo. Takže gad. Okay. Jsi v takový hezký lajně. Stojíš ty, pod tebou leží medvěd, přesně tak, poté takže... za ním klečí Borgaž za přišpedlený a válečník čtvrtý, tak se teď sune do boku. Já se k němu pokusím dostat co nejrychleji, takže pravděpodobně asi to použiju s akrobací. Jasně. Jestli mi to pomůže, abych se nebrzdil moc tou vodou. Dobře. Můžeš to zkusit. 13. Úplně bez problémů překonáš tu bariéru mezi váma. Vezmu ten štít a prostě mu ho takhle zarazím do zad. Okay. Přiskakuješ, bereš štít, vlastně improvizovaný boj, hele, hospodská rvačka, židle, stůl, že jo? To znamená, je to jako boj na vyřazenýho nebo nehybního v tuhle chvíli. Tam je výhoda plus 5. Máš výhoda plus 5, jasně, máš plus 5 prostě. 12. On se nebrání, nemá úplně jak, protože používá pasivní obranu a ty jsi dal za 12. Ty máš na svý hlavní zbraní nějaký zranění i? Jo, plus 1 vlastně. Plus 1. To znamená, zranění se přičítá potom, co zasáhneš, tak to si ještě přičtí k tomu. Jo, tak počkej, vlastně víc mám teda v tom případě. 13. 13 plus 1. Jasně, tak tím pádem 13 a jelikož se ho zasáhlo, nebylo moc jak, tak si ještě přičítáš plus 1. Hele, je to poměrně devastující. To jsem počítal s tím, no, jako nechci ho trefit do hlavy, jako nechci ho zabít, jo, takže ho trefím někam třeba na lopatku nebo nějak tak, jo, protože přece jenom. Není to souboj na smrt a do hlavy by ho to mohlo zabít. Jasně, jako takhle, kdyby ho trefil asi přímo doprostřed zadu páteře nebo do krku, tak ho asi právě zabil. No to nechci právě. Ale tím, že nechceš, tak ho trefíš někam do míst, kde by to mělo stát. No, nějak lopatka nebo nějak tak, jo, prostě nějaký takový, jako je to pevný bod a bude ho to určitě bolet hodně, ale asi ho to nezabije, že jo. Dobře, já jelikož tohle je opravdu jako devastující úder, už se na tom člověk zamyslí, tak já ti k tomu přidám drobnou jakoby, schopnost. A hodím si, jestli on to neochromí třeba rukou nepustil štít aspoň. No, to by bylo dobrý. Což je teda jeho hod a ten se mu úplně nepoved. To znamená, ty se strefil na tu lopatku na jednu stranu a vidíš, že okamžitě v tu chvíli pouští štít. Protože prostě mu zdřevěněla, cepenila. On, když to tam dostaneš tím dřevem, tak je to maso, že? Areon. Já se tady jenom teďka omlouvám se. Ty jsi říkal, že než začne bitva, tak máš jeden bod adrenalinu. Když se připravuje. Když se připravuje na bitvu, máš jeden bod. V prvním kole máš dva body a teďka hraje to druhé kolo, čímž pádem už máš teda tři body. Ne, dva. Až po odehrání kola. Až po odehrání kola. Po odehrání kola dostáváš jednu. Mm-hmm. Dobře, jo, já jsem se nebyl jistý, abychom to řekli špatně. Jo, super. Děkujeme. Tak. Teď hraje Leon. Bude se mu blbě vstávat tou rukou. Bude se mu hodně blbě vstávat. To znamená, on v tuhle chvíli, jak leží hlavou dolů, tak se bude stahovat zpátky, respektive bude se snažit dostat spíš... Tady nejsou žádný příležitost nějaký, že? Bohužel ne. Škoda. Nicméně on bude mít nevýhodu útoku čistě z toho důvodu, že je ze země, což je jedna nevýhoda, a ještě navíc je v docela nepříjemné pozici. To znamená, on se v tuhle chvíli přes tu zraněnou ruku překulí na záda a těma vidlama prostě zkusí ti bodnout někam do slavu. Jasně, no. Já jsem tam pokusím vrazit štít mezi tím teda. Jasně, aktivní obranu máš, protože si hrál, takže můžeš taky. Je vlastně 6. 13. OK. Hele, trefí tě. Ty tam ten štít držes ho prostě takhle. Teď jsi ho zvedal. A než jsem tam zpátky k té ruce, tak... On je rychlej, navíc se dostal do boku, protože se opravdu překulil a podá tě jakoby na bok, to znamená, ty se ho tam snažíš dostat. Dostaneš ho tam těsně, to znamená, on ti vezme spodní lem, ale přesto ti ho tak se překlopí a to ti jde jako na to. Máš to teda jenom za jedna, protože to je opravdu slabý, ale hoď si na odolnost drž. Drž mám. 12. Dobře.
Máš pocit, že ti ty vidle spíš zase měl spíš asi tendenci tě odstrčit do strany. Jo, velkou silu prostě. Asi ta hospodská hoďka má něco do sebe, ty zatneš ty břišáky, teď jako, couneš si už sám automaticky, protože očekáváš poslední moment, co se stane, uděláš ten krok dozadu rychlej a neomezí tě to v příštím tahu, to se prostě povede v tuhle chvíli pro tebe. Právě. Borgaš. Já jsem moc nevětším na toho medvěda, protože nějakým způsobem věřím Gartově tím, že vlastně medvěd ležel rozsažíma rukama. Já mám teďka toho pantera, nebo to se říkal, na nějaké straně? On tě, ty jsi měl štít tady, on jo, tě takhle ze strany vyskočil a běží ti takhle do boku, to znamená, ty ho máš tady. A vidle máš v téhle pravý ruce. Jo, okej. Já využiju bod svého adrenalinu, zkusím to zahrát. Bod svého adrenalinu, zase, nechci ho zabít, že jo. Tak zkusím jeden bod svého adrenalinu, zkusím bezhlavý útok. On to zní blbě, ale nebude to až taková. Co to dělá? Bezhlavý útok vlastně ruší aktivní obranu. Což bych stejně neměl, jasně. Ale přidává mi vlastně 5 bonus do útoku. Jako, ne, výhodu. 5 výhodu. Máš prostě plus 5 do máš výhodu, takže pomocí toho teďko získáváš v jednom konkrétnímu útoku jednorázovou výhodu plus 5. Tak jak jsem to řekl. Dobře. Ale já chci udělat to vlastně, nevím, jestli mi to nechají zahrát, protože vlastně klečím. Ale je to bezhlavý útok, já to chci udělat štítem. Jasně. Když teda, myslím, si má nechat ty staty, když udělám štítem, nebo to udělám nějak jinak. Protože to, co chci dělat vlastně klečím, já jsem si odrazil a tím, že chci prostě bez té aktivní obrany, já chci prostě odhodit kdyby pryč, dalo by se říct. Takže tím nechceš úplně zranit? Ne, já ho chci prostě, nebo zranit. To, když je za mnou, se bude dělat se blbě, si myslím, že bych chtěl útočit někde. Já nechci útočit tím štítem jak kdyby na plochu, že bych ho jako někde trefil, jako něco zlomil, ale chci prostě, dejme tomu, že vší silou chci prostě tím praštit, aby buď bude ochromený nebo spadl na zem. Dejme tomu takto. Dobře. Tím pádem, tohle bude spíš na dovednost zase asi, to si nemyslím, že je úplně čistý útok, ale vezmeme to tak, že ten bod adrenalinu využijeme, protože ty tím vyneguješ to, že klečíš. Okay. To znamená ti díky tomu, že ty se nabudíš, že jo, spotřebuješ ten adrenalin, tak přesto, že bys měl nevýhodu z kleku, tak ti to vyneguje tohle, to znamená ty jsi ještě přesto schopný prostě tam ten štít narvat. Okay. A házíme si, ty teda házíš sílu. Atletiku, zase? Já si myslím, že to je ideální hodnot tuhle chvíli. Okay. No. Pojď na to. 15, to je pěkný. Ne, 16, to je moc pěkný. Jasně. Tak. Švihneš tím štítem dozadu, někam za sebe, protože on už jako postupuje. Trefíš ho někde tady do té oblasti zad. On zakomíhá, ale je velice obratný. Nicméně přesto se ti povede ho odstrčit dál od tebe, v tuhle chvíli rozhodně. To znamená, máš jistotu, že nemůže jít na tebe. Ne tak úplně na Garta, nicméně i tak se dostal z toho svého linie, protože ono to vypadalo, že chtěl běžet, vzít tebe a pak běžet dál a prostě pokračovat těma bydlema dál. To tak tohle pro něj bude náročnější, ale přesto se mu to asi bude to moc zkusit minimálně. Ale rozhodně se ho jakoby vychýlil a ty i máš zároveň možnost s tímhle, jsi hodil, kolik jsi to hodil? 16. Takže si myslím, že máš i schopnost u toho runu vstát, že jsi to vzal jakoby i díky tomu adrenalinu, že jsi prostě šel tím štítem a rovno šel na nohy a abys mohl pak pokračovat v dalším kole. Yep. Hraje on teda dostane minus 3 k zásahu, protože byl vychýlený tím štítem, ale vlastně běží ti z boku a ty už nemáš aktivní obranu, to znamená on vlastně těma vidlema jde přímo na tebe. To bude bolet. 14. Jo, počkej, já jsem měl 6, což znamená kritický. Ano, vždycky je kritický. Když ještě 6, mám kritičák. Ještě dobře. Tak jsem měl 7 dohromady. To bude asi mrtvej. 7 plus, jasně, takže za 15. Ty odečti svoji obranu. Pasivní. Což je teda 6 v tom případě. Hodně. To znamená za 9. Takže to máš za 9. A on ty vidle točí hezky. To znamená, ten jeho zásah vyšel absolutně geniální. On si zase jakoby lehce napřák, ten štít dal v tuhle stranu. A šel ti. Nepřipadá ti, že tě chce zasáhnout, ale jde ti takhle ke krku. Ale těma vidlema mezi ně. To znamená, ty si teď v tuhle chvíli hodíš na... na reflex obratnost. To ale máš. 13. Dobře. Tak já si hodím ještě za něj. Tak máš kliku, že tvoje reflexy fungují. Povede se ti cuknout a evidentně jeho cílem bylo přišpendlit tě k zemi tím, že měl ten rozeběh, tak tě asi snažil přišpendlit. Takže mě trefil a vysmekl jsem se tomu. Jo. Nemáš pocit, máš pocit, že možná proto jsou i takhle hezky zahlí. Takhle. Máš pocit, že kdyby tě přišpendlil k zemi, tak už toho úplně nestaneš. Ty naštěstí tvé reflexy zafungovaly, to znamená, dostal se jenom ráno a dokázal si se z toho vysmeknout, ale bylo to zatěsný.
Jako je nebezpečný. Máš pocit, že Totes je velký a jako zuřivý, ale tenhle ten opravdu vypadá nebezpečně. Ten je technický. Přesně ten tak. Ten vždycky nebezpečný. Každopádně ty jsi to měl i tak za 9, to znamená... Je to maso, jako dostal jsem brutální kouř. A jedeme další kolo. Má třetí kolo a jde ga. Ten Totes klečí nebo leží? Leží na břiše, ale štít má daleko, vidle má před sebou, protože bodal. Jo, není schopný ani použít aktivní obranu v tuhle chvíli. Takže pořád mám na něho výhodu tím pádem. No, to rozhodně máš. Okay. Tam není co řešit asi. Hlavně jakoby je ve vodě, to znamená, on je rád, že má venku právě trochu. Tam jakoby přes ty kotníky to bylo. Jak daleko jedem, nějak se odkulil? Tak prakticky vedle. On šel jenom do strany, to znamená, on nešel dál od tebe, ale jakoby do boku. Ty jsi teď trošku couvnul a vlastně, dejme tomu, že by třeba ležel tady v tomhle prostoru, ty by si byl tam, kde seš ty, a takhle z boku ti přibíhal ten jeho společník. To znamená, ve chvíli, kdy budeš utočit na něj, tak se zase odkryješ jemu a nemůžeš s ním. A já právě přemýšlím, jestli můžu se kousíček pohnout, zároveň a i utočit. Máš tam... S tím, že bych jako to nejdřív zautočil a akrobaticky bych se posunul jenom tak, že bych se otočil potom s tím štítem proti tomu stojícímu protivníkovi. Uh-huh. Pravidla umožňují krátký pohyb, což je okamžitá akce, protože standardně za kolo můžete udělat dlouhou akci, nebo dvě krátký. A pokud máte okamžitý, tak ty se vyhodnocují v nulovém čase, to znamená, tam je možnost to udělat. A krátká akce znamená, že se pohybuješ o desetinu své pohyblivosti, to znamená, prakticky můžeš udělat úkrok, otočení, poskok, nějaký výpad, takže to můžeš udělat. Máte můžeš zaútočit a potom se otočit. Dobře. Takže mu řeknu, zůstaň ležet a sklouznu se kolenem přímo na hlavu. Okay. Abych ho co nejvíc zkusil dorubat, abych ho omráčil. Tak jo, je to výhoda, to za prvý. A za druhý použij útočnost kolena. Svý hlavní zbraně. Ježíš Maria, snad není možný. To byla jednička. 10 plus 1. Plus 5 za výhodu vlastně. Takže 15 plus 1. Takže dejme tomu 16, já použiju jeho pasivní obranu. Hele, takhle, za těch 12 vteřin souboje, který jste mezi sebou měli, ve kterých jsme měl štíte, ty se ho kolenem opraštil, máš pocit, že udělat to komukoliv jinému, tak ten by byl úplně KO. On teda dodechává, jo. Vypadá to, že ještě teda není úplně v mdlobách, ale tak jako se tam kymácí spíš. Asi je vyřazený víceméně skoro už. Hele, máš pocit, že kdyby mu šlo o život, tak do toho ještě rozměl pokračovat, nevíš, co se teď stane jakoby s ním. Každopádně v tu chvíli, ty vlastně uděláš tím kolenem, tak automaticky vstáváš a... No vlastně, a překulím se kousiček bokem a jenom se zakryju tím štítem a připravím si aktivní obranu jakoby proti tomu stojícímu protivníkovi. Tak to se přesně stane. Hraje teda on. On v tu chvíli, kdy mu uděláš tohle, tak vidíš, že v prvním okamžiku se začíná zvedat, to znamená, ačkoliv má prostě krví zborcený obličej, protože jsem mu teď prostě přerazil asi nos. A evidentně musím mít mužitky před očima, tak je opravdu zvláštní, že ještě vůbec jakoby stojí, ale přesto v polovině toho pohybu si odplivne a zahodí vidle a vrátí se zpátky do vody. To znamená, evidentně to vzdal. Tak se mi líbíš. Orgaš. Jak daleko jde mi teďka ten frér, co jsem ho odhodil? On doběh Kigartovi, hele, 2 metry. Takže můžu udělat, co potřebuju. Tak jak jsem viděl vlastně, nebo viděl jsem to jako snažil se všechny asi viděl, že? Rozhodně. Tak teď už vlastně úplně nebudu brát servítky s tím, jak jsem se snažil, abych mě moc nepocuchal. Tak ono, takhle, ono, když se podíváš na Garta, tak vypadá, že taky pemele z posledního, že jo? Já jsem jako na půl jsem, no. Takže jako jsem dorubanej docela. Já využiju toho, že mám dva body adrenalin, který jsem měl jsem nevěděl, takže jeden jsem použil, mám dva. To znamená, že použiju zuřivý útok, což mi zase ničí aktivní obranu, ale mám plus 3 k útoku. Takže jasně. Vlastně se rozběhnu s těma vidlema, s tím štítem a normálně útočím na něho zuřivě. Tak. A pojď. Tak, to znamená, že on stojí z boku, to znamená, aktivní obrana v tuhle chvíli neproběhne. To není úplně mnoho. Házíš mi opravdu šestistěnkou, takže opakuji prosím. Hod, vidíte, není to ono, protože jsem špatně hodil, omlouvám se. To je lepší. No. 5 plus 3 je 8 a 15 je 23. Oh. Kolik jsi to řekl? 23 je můj zuřivý útok. To je pěkný. Ale jako zase, nechci ho zabít, takže pokud by to šlo, tak prostě sice už vidím Garta a už se mi to úplně nelíbí, ale třeba mu zlomím nohu. Nebo do štítu můžeš, že jo, odtrefit. Do štítu ne, už jsem byl hodně dost, tak prostě půjdu na nohu, nebo... Abych ho vyřadil z boje, nějaký způsob. No, já to chápu. Co to dělá? Jako to mraky. To je docela
Fajn, ta situace probíhala tak, že ty zho vzal štítem, on teda cuknul, přiběh ke Gartovi, vyskočil, prakticky snažil se ho přišpendlit, Gart teda naštěstí se mu povedlo vyklouznout v poslední okamžik a pak kolenem teda srazil medvěda a couva, aby se bránil. Ten druhý vypadá, že bude chtít pokračovat dál a dokončí to co začal, což vypadá, že na to jako má, ale v tu chvíli teda ty uděláš dva rychlý kroky, zahodíš jakoukoliv obranu, kterou bys si mohl udělat a zvedeš mu štít proti obličeji. On, vidíš, jak tě má z boku, tak s tím vlastním se snaží teda, protože očekává něco podobného, co obvykle dělá, to má vidle z vrchu. Tak se instinktivně snaží ten štít dát nahoru. Nicméně ty vůbec tohle neplánuješ, to znamená, ty mu to zvedneš, aby se bránil a pak těma vidlema bodáš prostě přímo do stehna. A tím, jak ho má z boku a ty jsi ještě do toho vložil tu zuřivost a opravdu si ještě zakřičíš do toho, tak ho prostě vezmeš, dokonce ani ne tak, že bys mu je obemknul těma vidlema, ale vezmeš je z boku, to znamená, ty obě vidličky jdou přímo do toho stehna. To bude bolet. Vidíš, že se ta noha nepohne tak, jak by se noha měla hýbat a on padá do vody. Jo, je to velice rychlý okamžik, opravdu zvedají se dva štíty vlastně, on se od tebe začíná odvracet, protože očekává, že to přijde z vrchu, ale najednou prostě on to dostane do nohy, ta noha se mu skroutí, padá do vody, voda cáká. Já bych si to jenom zahrál, Prosím, to je tvoje. Vlastně to, co všechno popsal tady náš PJ, tak já vlastně jenom jak vyskočím, zařu, tak a dost! A vlastně do nohy se zlomím. Hele, je to tak devastující úder, vzhledem k jeho životu, a že ano. Jo. Ale v tom moment vlastně, co se dostane, tak já vlastně zahodím ty zbraně a hned se vlastně začnu starat do toho, aby vlastně neumřel nebo něco takového. Jasně. To znamená, ano, to se přesně stane, on dopadne do té vody, cák, teď vidíš ty válečníky, no to vlastně nevidíš, ty to vidíš možná, protože oni jsou za tím původním, tak vidíš, jak všichni ty válečníci jako koukají, zmatení. A ty se k němu okamžitě skláníš. Jo, jako budu mu zastavovat asi, kdybyme tomu tu krvácení, což vlastně je moje první pomoc. Mm-hmm. Když já si teda hodím, když jsme viděli, a je to za celých 5. Jasně, to je dobrý hod na tuto základní, to znamená, ty zahazuješ zbraně, yep. Okamžitě k němu klikáš, potom, hned potom, co spadnu, a ta noha je opravdu zlomená. Asi ho to nezabije, to poznáš teď, protože nikde netrčí žádná kost, ale začínáš mu to prostě nějakým způsobem zacelovat třeba i ze svým. Vlastně si hnátej. Začínám to zacelovat. Jo, tak nemáš. Nemám to tu vodu. Nemáš, ne, tak začínáš to prohlížet minimálně, aby to bylo v pořádku. On se na tebe koukne. To byla výborná rána. A začne kašlat. A v tu chvíli teda zvedá i medvěd, se pomalinku začíná zvedat. Já mu pomůžu. Jasně, takže se nechá se prostě nějakým způsobem zvednout na nohy. Co tvůj nos? Co bych to byl za válečníka, kdybych něco takového nevydržel. Mám pocit, že jste uspěli. Sargas stojí při vás. Máš tvrdý kořínek. Hodně. Díky. Má to, že ty slova a to, co jste provedli, to tvoje knutí a to tvoje uznání, že působí. Že tím, že jsi okamžitě zahodil zbraně a ty jsi schopný ho uznat, tak to napětí z nich opadá velice rychle, přestože jsou dobytí. A zdá se, že jste uspěli.